tři klíčová s Jihomoravským krajem. Brno, Petrov, Pálava. Tak já si myslím, že určitě dálnice do Vídně a výstava multifunkční arény. Tak určitě navýšení financování sportu, hlavně mládeže, že to kluby určitě potřebují. A samozřejmě podpora výstavby infrastruktury sportovní. Finance. To je, bohužel, je to tak a bez toho ty kluby a bez podpory a bez navýšení podpory, tak jak už jsem říkal do mládeže, tak pro nás, co děláme sport, a samozřejmě nejenom na Jižní Moravě, tak je to strašně složitý.